Zdar, Stajdžanza, vás vítám u dalšího bombastického pokračování z Ark Survival Evolve a jsme opět na novém serveru, takže já tě zdravím, Spajku, ahoj. Nazdar. Tak, a vy jste úplně, ale úplně neskuteční, protože teďka, když jsem se koukal, tak ten díl, který jsem vydal včera, tak má nějakých 230 lajků, což za to vám strašně moc děkuju, prostě je to fakt, já nevím, jak bych to vyjádřil, prostě je to fakt super. Díl z předpřeliška má přes 2000 zhlídnutí, takže fakt super. No a teďka jsem se rozhodl, že pokud se vám podaří na tomhletom videu, který vlastně bude vycházet zítra, což je ve čtvrtek, překonáte do večera, do čtvrtka, než zase budeme točit, kolem zase dneska je takových 22:10, takže dneska točíme o něco dřív. Takže pokud zítra do stejné doby to video bude mít 300 lajků, a teď pozor, a 100 komentářů, tak vám uděláme Ark týden. To znamená, máme 3 díly, ještě další 4 bychom dělali. Jo, přímo takhle normálně každý den po sobě. Takže 100 lajků a 100 komentářů. Do komentářů nemusíte psát nic jakoby podnětního nebo něco. A stačí, když tam napíšete hashtag Ark týden. Jo, takže 100 komentářů, 300 lajků a jdeme týden Ark. Tak, minuta za náma a jdeme na to. Tak, co budeme dělat dneska, Spajku, pověz. No, dneska bychom šli natejmovat nějaký listra na vajíčka. Přesně. A čeknout nějaký bobří hráze, za prvý, aby jsme měli cementovou pastu a takovéhle věci, a za druhý by se hodili kytky na ty listry. Přesně tak. Tak, a vy už vidíte, že my od minula za prvý jsme dostavili tady ten dílník a ten dodovník, nebo jak se to říká. Dodovník. A vidíte tady samozřejmě nějaký to, vidíte tady samozřejmě nějaký nový dyna, máme tady Galilimuse 215, máme tady Karna 232 a máme tady Terizinosaura, toho jsem dával vlastně na Facebooku fotku, jak jsme to tejmovali. Nicméně, bohužel tohle to není on, ten, který jsme tejmovali, a řekni proč, Spajku? No, protože jsme okolo, nebo Jamza postavil okolo Spajky a letěl s Pterem, si něco pro něco se potřeboval zaletět a letěl zpátky ho nadopovat, nebo co to šel, já jsem tam u něj stál, ale prostě šel ho čeknout. No, a jak letěl, tak se zasek mezi ním a Spajkama a ty Spajky ho začaly hitovat a nahitovali i toho Terizina, takže celý timing asi 25% jsme měli, takže plus nějakých 15 levů, takže dino úplně na dvě věci, no. Takže jsme šli hledat novýho a další dvě hodiny jsme strávili tejmování dalšího trapného Terizinosaura. No, každopádně máme ho. To znamená, že prostě jakoby teďka už se nemusíme starat o dřevo a příštím díle určitě bychom šli na Ankyla, protože potřebujeme za prvý potřebujeme flinty na šipky a tady tyhle ty věci a taky budeme potřebovat metal a taky hlavně půjdeme na to, na kuličku, aby jsme to mohli tady kompletně překopnout do kamene. Takže na to se taky můžete těšit. A ještě malinký moment vydrž, já se zkusím ještě tady vyházet všecko, co nebudu potřebovat, abych tý cement pasty a tady těch věcí dotáhl co nejvíc. Dobře. Protože to se taky bude hodit samozřejmě, že jo, ono než to kraftit nebo to. Jasný, no. Kámo, potom budeme muset uvařit ten koláček a já chci ty šneky na tu achatina pastu. Můžem. Ale tak, tady si vezmu ještě jídlo. Tak, mám tady uvařený maso, jak jsem sliboval, že budeme jíst maso, tak jíme maso. Jako samozřejmě doplňujeme to bobulama, ale už se na to začínám zvykat. V žádný té sérii jsem to nedělal, takže pohodička. Tak hele, kde mám to? Jinak můžete vidět, že tady bronťák je takovej mírně, mají mírně jinou barvu. A to z toho důvodu, že Spike si hrál, zkoušel jakoby přebarvovat jina přes ty regiony a tak. Aby věděl, jak se to dělá, takže proto jsou barevně jinak. Já mám pořád svého hnusného ptera, takže u mě se jí se změnilo. Já jsem nabízal, že bych tě ho přebarvil. Jo, já vím, no, tak jako nabízal, no, ale já to nechci. Tak, dobře, hele, letí, no. Kámo, dívej se, co to je tady. To je ptero, kámo, a ten je wild a úplně bílej, nekecej. Kámo. To je můj, ne. Ne, tady. U modrýho obelisku. Tak se tady do něho sekám. Kámo, ten je fakt takový bílo-zelený. No ono na tý prostě, jak je tady ten blbej ten, já si nemůžu počkat, to je Terezino. A Alpha Raptor tady jde do želv. No, to hodně štěstí želve. Já tady padá modrý drop. Jo, jinak ještě sbírali jsme nějaký, nebo já jsem dneska ještě polítal nějaký dropy.
Takže vám pak můžeme ukázat, co z toho napadalo. Jako není to žádná hitparáda, musím říct, jako A čekal jsem. náhodou, hele, Ale jako jako nebylo, lepší není to než špatný. blueprint na kompas. No, to je pravda. To jsem ještě nenašel. Jako to se taky musí nechat, že to jsem ještě nenašel. Blueprint na kompas ještě nemáme. Takhle, tady je Což nějaký jako jezírko. asi nám to jako nějak netrápí, že bychom neměli krumpáč, blueprint na Kompas, no. kompas. Kámo, tady je bobr u toho hnedka, já mám strach. Čeho? Z Takže toho... se sejme? No ne, tak oni se po mně rozeběhnou všichni tady, ne? Co? To za tebe za mě, jak jde. Počkej, kde je ten bobr? Teďko. Protože tam nemůžeš dát vzít všechno, že jo? Protože... Počkej, počkej, počkej. Tak. Hele, šup, šup. Nemám tam ale kitky. Au, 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 au. Nevzal jsem houby, nevadí. Fuj. Dostáváš randa? Ne, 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 ale už málem tam byli, kámo. Ale ukořistil kam, jsem. Kam jsi letěl? No na ten ostrov naproti. Co je? Okay. Jo, jo, možná. Hele, mám ale cementing pastu a perly. Ne, kitky tam nebyly. Takže kitky, kitky tak jsem... vydrž, ještě počkej tam na mě u toho velkého jezera a zaletěl jsme spolu ještě do dalších. Tam jsou ještě dvě. Já nejsem u toho velkého jezera, že jo? Tak počkej mu velkýmu. Já tady jsem letěl teďka na random a jsem byl jsem taky u takového menšího. No počkej mu velkýmu, jak tam může, jak tam je taková ta, takový to místečko v té skále. Počkej, tady je další jezírko, vydrž. To tady nějaký, a obří hráze. Kašmil. Mám houby. A samý dřevo. Kytky. Vyházím. Au, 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 au. Ne, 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 já jsem těžký, nejsem těžký. Tak proč nemůžu jít? Jsem těžký? Ne. A ještě jsem se odbuk. Kámo, pojď, pojď, rychle, rychle. Mám zlomenou nohu a jsem mrtvej. Jenomže počkej, kámo. Já nevím, kde jsem. Já nevím, kde jsem umřel, jenomže my nemáme nic, čím já se tam dostanu, jako teďka. Já tam mám ptera. To je smutný příběh. Tak vydrž, já pro tebe letím, tě letím. Jo, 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 leď pro mě. Kámo, ale já jsem nemohl běžet. Já jsem jenom stál a přitom jsem nebyl těžký, nebo neukazovalo mi to, že jsem těžký. A nemohl jsem být těžký, já jsem se nic neměl, jako. Kámo, toto je Ark Survival, zvykej si. Ale jsem měl i 50 kytiček. Když říkáš, jak bečím, tak teď nebeč ty. Ale já nebečím. Ne. Já jsem se nemohl hejbat. No fakt jsem se, ale kámo, fakt jsem se nemohl hejbat. Ale mám 50 kytek a měl jsem relativně dostý cementing pasty, jako. No už pro tebe jakým. Nebo, no, do basicu prostě. No ne, já jsem u toho, jsem, jdu k tomu, jdu k, no tady jsem po tebou. Nedrž, tam je. Tamhle je močops dole. A Terezino. Tak, kudy? K tomu modrýmu dropu. Kolem toho modrého dropu jsem proletěl. A pak vlastně tam bylo jedno jezírko a hnedka nad tím hnedka druhý. Počkej, počkej. Ne, dobrý. Tak teď furt dozadu, jo? Aha, aha, myslím si teda. Já jsem tady jsem našel houby, že jsi tam nechal. No, jasně, no. A tady, jo, tady jsem byl, myslím. Tady je ten Rex? Jo. No. Tady jsou Rexové. No, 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 tak a teďka počkej. A teďka tady někde jsem letěl asi, člověče, to vůbec nepohledal, to doprava zkus. Tady asi ne. Ne, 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 nahoru, nahoru, jakoby k tomu. Tady kousek hnedka bylo, no tak tady, na, ano, tady, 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 tady ten kopec, jak je. Tady vidíš jezírko po levé straně? Jo. No a tady je ten šuter někde, takový větší, u té hráze. Mám tady ptera? No kou, nevidím ho. No tak počkej, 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 to jsme, asi letíš blbě. Počkej, jak já tě tady pustím a ty víš snad, kde jsi byl, ne? No počkej, já jsem totiž, mám pocit, že jsem byl... Kde je to jezírko? Pod náma, ne? To. No, pod náma. S tím Rexem. No. Tu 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 tu. Čekám, já se ještě podívám, doufám, že mám... Já má dvě... Tak, malinko jsem to stáhl, ještě protože ta bílá barva mě úplně likviduje tady. Pod náma je to jezírko, jo? No, jakoby kousek doprava pod náma. No, a já si myslím, že jsem šel teda asi... Tady ne, tady bude jezírko. Tady je taky jezírko. No, tak tam budu mít toho ptera. Jo, vzadu. Máš, tady. Že jo,
No jo. Tak, už nemám staminu, musím se dát nějaký body do staminy. Oh, dobře. No a tam, jak jsou ti bobři, tak... Pegomastax. Super. Tak počkej, si vemu všechny věci. Počkej, hlavně neber, prosím tě, teď tu, jo? Hlavně teď nelez do té hráze. Neřek brzo, no nevadí. Tak oni půjdou po tobě teďka, ne? Jo, jo. Pojďte, bobřiska. Ten jeden pěkný. Tu ten jeden dobře pěkný, level 5, no, samozřejmě. Ach, já jsem se blbec. To na ně. To neházel na tu mrtvolu, ne? Hele, tak zkus je to, zkus je jakoby odvést malinko. A já tady ještě totiž jedna ve vodě, ta hráz. No. Už jsem je odved. Pojď ver, no. Koukej na mě, na mě. A had jeden řešit. Jo, had a poměr škorpion, takže... A už je řeší hadák. Řeši ty tam bol, dělej. Tak počkej, já to škorpiona posunu tady dolů. Já, on už jde po nich. Tak jde po nich, nice. Tak mě tak nějak hlídej, jo, malinko aspoň. Jo, jo. Dobrý, všechny bobři jsou dobrý. Moji práci, tady ten usnu asi. Kytky, toto. Ne, vůbec si tě nevšiml. Houby. Řeši tady toho škorpika. Dobrý. Jeden jde do tebe. Jo. Stihnu to. Ne, on utíká, on má ta ruka. Dobrý. Tak. Hele, a tady ještě bylo nějaký to jezírko, ne? Tady bokem. Tady myslím bylo ještě jedno, ne? Jsme viděli. Mhm. Tak se jdeme ještě tady. Jako já si myslím, že ty kytky už budou stačit, já ti dám třeba půlku nebo tak. Tak co je tady, tady co? Tady je hra. Jo kámo, tady je ta jeskyně, někde bydlel Etik, ne? Zase ne ten. Já se tam šáhnu, nic nevemu a oni budou poměrně ty to pak vybrat, jo? Kámo, kámo, počkej, počkej. Už jsem šáhnu. Počkej, pojď, no, já jsem asi zase umřu. Na co? Na hnus. Já jsem vypadl z jeskyně, v jeskyni z toho. Kámo, jde po mě 8 bo... 1, 2, 3, 4, 5, 6 bobrů a jedno je 115, kámo. Jo, vidím to. Kde je ta hráz? Tamhle, tady na kraji. Dobře, tady vidíš ji? Jo, ale pozor, dívej se, co jde ještě ven z té jeskyně. Bacha, bacha. Jde ven z jeskyně. Jo, kamaráde. Skorpioni. Škorpioni, hnusohrůzy. No to je dobře, bobři, aspoň si zahrajou s něčím. Já už vidím tu hráz, počkej, ještě po tobě něco jde. Už to vidím dole, tu hráz tam. Jej, to je bobři. Nebo jim jdou zase jinam. Tak tam bobr dostane dobrý jerek. Chudák. Tak jsem tady, hele. Mám úplně zničený, kámo, to oblečení. Já taky na mě šlusla hnusohrůza. Hele, tady byla jenom cementing pasta. Ohohoho. Dobře ten bobrák. Kámo, ten bobr to teď celý vyzabíl, ta 115, všechny hned jsou hrůzy. Ještě jde po škorpiony. Jo, po mě tady šli tři. Hele, dobrý, tak já si myslím, že máme, ne? Nebo ještě mám vzít tamhle tu na druhé straně? Jo, jo, koukáme si ten... A, bobr podleh. Bobr. 115, kary. Škoda. Kámo, jdou po mě ti bobři, jo, teď. Vidíš je? V té vodě? A, už plave. Ne, už to je žádná hráz, není, ne? Je, ve vodě. Ještě nevybral? Ve vodě ne. Aha. Jo, ještě být, jo. Tady je, ne? Tady je, tady na druhý straně. Koukaj, všichni jdou po mě, pojď si vzít. U mý stany. Počkej, tady je taky. Jde na hru, na hnuco hrůzy a na všechny ty věci. Tak, dobrý. Musíme je pak vybrat celkově, já to nedropuju potom ty věci z nich. Co jim, kde je ten ptr? Tak. Tady vytáh. Hele, tamhle tu už jsem vybral, tu dole, si myslím. Pojďte se pomstit, dělejte. Hele, co mám? 60 kytek, to bude stačit, ne? Jo. Tak jdeme. Au, posune mě pavouk. A teď se jdu ještě podívat po cestě, se ještě podívám na ten ostrov, kde jsme bydleli předtím. A tam bývají listráči, abych taky chtěl nějaký větší level. Nemusí to být úplně jako prostě něco nad 100 prostě, aby to bylo, no. Kolik nám bude stačit? 3, ne? Určitě. Jo.
Zatím blbě, že? Jo. Tamhle musím. Poletíme tady kolem pláže, uvidíme, jestli se nám poštěstí No počkej, možná. takže letíš na ten ostrov, kde jsi bydlel předtím, Jo, ne? jo, jo. Teďka ještě poletím takhle podél pláže, kdybych tam nějakého toho listra viděl. Jako úplně se na to nesoustředím, ale... Spino. Tak teď jim, no. Ono de facto asi ten listro bude jedno, ne? Na toto. Jenom na to přidávání těch levelů. A na No jsem vajíčka. někdo do, že jo? No jasně. Ale vypadá to líp 100 plus. Jo, tak jako to nepopiratelně. Však já taky jsem neřekl, že přinesu ty desítku. Jasně, jasně. Ospino, to je libové ukošlo. Kaš. 10, je. Yeah. Tady je nějaké listro. Female 80. Tady byl ještě... Už jsi na tom ostrově, jo? Ne, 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 po cestě se koukám, jsem říkal. Tady je ještě prcek, tak se podíváme. To jsem, kámo, co ty jsi zač? Desítka, tak to nic. Tak ta 80 není špatná, ale pořád je to málo, no. Kámo, tady je pteráčů. Taky tady vidím nějakého listra. Desítka, aha. Ty už jsi na tom ostrově, nebo co? Aha, jo, jo. Tam bývaly dole, bývaly dobrý levely. No koukám, teď jsem našel jenom desítku zatím. Trodon, kurde. Trodona ne. Hodně mačopsu, to je kompiovci. 105 samice. Tak tu beru určitě, 105 je dobrá. Beru, beru. To plus je 105. Proč mi vypad? Jde to zjít, doufám. Jo, jo, jde. Jasný, tak to je malý. Já se pojďám na náš ostrov. 35. 135 samice. Kde? Na tom naš, na tom tom? Na tom, jak jste stavil hned za začátku. Tak vydrž, já tam letím, ty vemeš tu 105, vemu tu 135? Já už mám 135. Tak počkej, tak tu 105 tam... Samec, kamo, jsou tady. Samice 105, samice 135, samec 115. Tak 115 samce, vemu, nebo já a vemu já tu mám... samici spíš. Já mám tu 135. Tak tam u ní počkej a já vemu tu 105, jo, už tam letím. Chvilku tam ještě vydrž, kámo. Je celkem zlatý důl na listry, jako. No, ta, říkám, tam se spawnovali strašně moc, no. Tam se spawnovali strašně moc, kámo, úplně vysletěný, tady lítám úplně na hovedu. Já taky, ty, já taky. Ty šlapky na tom pterově, kámo. Po mě flusu a táhnu to hrůza. Mě taky, jeden flusanec, kámo, a úplně aha. Jsem byl vyřízený. Přesně tak. Nahned. Nahned. Tak, šup. Kde se, tam jak jsme stavili, přímo tam jak jsme stavili na té pláži, nebo kde? Jo. Mm-hmm. Jak jsme na tom se staminou, dobře, relativně. Tak, močopsy, kámo, nějací raptoři tady. Už tě vidím, tak pojď. No, a který to je? To je někde u těch raptorů. Pojď jednoho řešit ten druhý, vem to od druhého. To nekutíká, no, já mám. Mám nemám, ho? Jo. Ne. Nemám, to jo? Pipka, ne. Snaží se zdehnout. Máši. Tak jdem. Letíme dom. Snad to doletím, ty brďo, já nemám úplně staminu. Já to dáš. Na chvilku? Tak jo, můžem. Tu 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 tu. To je konečně se na toho Dina dá dívat. Na kterýho? Na toho ptera. Kámo, to nevím, jestli dám, jako. Až musíš. No přes vodu asi jo, ale nevím, jestli až dom. No tak hlavně, že to dáš přes tu vodu. A ty kytky máš? Jo, 60. Dobre. To bude tak na 3 kytky. Myslíš? Mhm. Já si to moc nepamatuju, ten timing toho. Já vím, já jsem to jako ne, tajmoval, 3 kytky je hotové. Já si to moc nepamatuju. Kámo, je tady nějaký dravec nebo něco, co by... Terezy, no. Karno. Tam jsou 3 dealové. Já s tím vlastně můžu doletět do tomu, já mám tu novou. Já to nedám, no. Tam, kde jsem ho tady položil. Tak kámo, listříčku. Ten bron, to je krejsí. Mám ho? Ši, to je tak naprt, mám ho. To je, na to se vůbec nedá vidět prostě, nebo jako nevíš, že se to na to, na tom pterovi, když něco neseš, už jsem to říkal minule. Tak je to strašně špatně vidět, jako jestli to neseš, neneseš prostě.
No já, hele, jak dej, no to většinou jako... Kam Jako hodím ho stejně. normálně do ohrady, ne? No já jsem hodil před. Nic se tam neplete. Tak. Jo, počkej, vlastně vy ty máš toho, že ty blbečku. A mě toho follow. Sedni. Jsem hodil. Pojď tady. Je, jsou ve měři dva? Ne. Ne. 30, tak ti bude stačit? Počkej. Mokám někam zahodit tady do basky. Já mám tady tu jo, tady svou... já jsem ho dal na dilník, aha. Tak házím nějaký kytouše. Jo, počkej, dám ti 30, ne? Bude stačit. Mhm. Počkej, kde seš? Tady. Tak, počkej, 30. Jo. Je. Tak 29 já mám. Jsem to tady ještě to ne, prostě. Tak ukáž, tak, kolik ti to dá. No, za, na dvě no, kytky. No, já si taky je. Myslím, to bude nahned. To bude nahned, to ještě stihneme toho samce, kámo. Jo, pro ještě zaletíme. Kolik máš speed na tom terovi? No, já mám pomalé, já mu dávám do staminy a to... 170, a tak já tam pak zaletím. Dobře. Nebo chceš si půjčit mýho galaktického pteru? Ne, dobrý, klidně tam zaleť. Já je tady zatím to. Zatím je tady navedu. To koukám tak stejně barevný, že? To se změní. No, tak ho ne, mu se těším na ten taneček. Nevíš, jako vždycky to, jak tam dáš to pejtit a ono pohodíš, tě to, on tak zaskočí nějak, nebo to. Auto, a už ho mám. Už ho máš. No, vidíš, já taky. Kam mi běží? On má nemá wandering. Jo, jinak někdo mě pod minulý video psal, že ty dinové by měly mít jakoby nastavený defaultně, myslím, na jakoby na low jsou nastavení a myslím, že jsou defaultně na medium. Na teď je to vidět. Ale nevím přesně to znění, takže nebudu kecat. Pojď saltíčko, tak schválně, můžu, začínáš? Začni. Přerušilo ti to bobek, malinko se dělá. Tak, a pojď. Taky nic. Nemáš saltíčko. To nevadí, ale víš co, dostávají ty, že jo, ty zvířata dostávají ten... Jo, tak já letím pro toho samce. Letěl, letěl a já ho tady do temnu potom. Tak, jinak vám teda ještě než proto Spike doletí, tak vám vlastně ukážu, co jsme pozbírali z těch dropů. Tak, to vám hnedka můžu ukázat. Tady se to taky malinko změnilo vevnitř. Máme tady nějaký forčky, smity, tady jedna postel, tady druhá postel, tady třetí postel, tak jako na random docela. A tady jsou vlastně věci, co jsme pozbírali z těch dropů, jo. Modrý sedl, nebo blueprinty na modrý sedla, na parasaura a na, na stega. Potom jedno sedlo, modrý, nejspíš budu mít ještě u sebe na stega, to je přímo jako sedlo, už jsem našel. Já už ho dal do poslední skříně. Jo, asi, že jo, je tam někde. No, takže tady se můžete mrknout. Jediný, co jako je fakt docela fajn, tak je ta longneka zelená. Takhle na začátek, to si myslím, že není úplně špatný. Tady máme vlastně to naše oblečení už, ještě tady pořád jsou v nějaký vejce, protože... Ale jo, ty už můžeš dát do té udírny, ne, si myslím? No, máš tam už nějaký olej? Ne, mám tam ještě nic, ale tak je to aspoň to bylo lepší, než kdyby byly tady jenom, že jo? Kámo. No. Já to jde na pak pr... Kterýho? Matě, vykuchám, na mě skočil ten... hele, ten hele. Pedro Mastax a vzal mi všechny ty kytky. Já mám kytky, dobrý, pryč na to. Dobrý, já jsem mu je vzal zase. Hele, tu cementing pastu, co jsem vykrat, tak ji dávám to, jo, do toho, do smity. Hele, a máme ji tady 1, 2, 3, 4, 5, 6, 700, skoro 800, 900, něco přes 900, ty cement pasty no, tady super. Máme. No, super. Můžeme to. Tak, jo, tady je to sedlo modrý, stegový, abyste se mohli mrknout. Tak. Já to dám sem, ať máme aspoň ten pocit, že to máme aspoň tak jako malinko v ledničce. Jinak to jsou hlavně vajíčka, co jsme tady našli, že? To nejsou žádný naše. No, ani jedno ne. Tak já potřebuji kůži si vzít, tady. Ještě něco si vemu a spravím si ty hadry. Ať tady nelítám na hulatej jak nouzák. Tak šup šup. No, myslím, jak jistě má... No, nejde. Co? Tak taky... Ne, nic. Jak nic? Něco stěl, ne? Ty hadry tam asi nežijete, tak nebo... Držko jedna. Jsi tady nebo co? Už letím, už jsem u obelisku našeho. Super.
Tak. No kámo, to já jsem myslel, že těch kytek třeba bude chtít, já nevím, 10-15, jako on chce. Ne, to já jsem věděl, že to... Já jsem myslel ta 3, ne 2, 3, no. Já si vůbec nepamatuju, kámo, toho listra, se to už... Máš ho tam? Už jsem dělal tak strašně dlouho naposledy, že... Kámo, všichni 3 mají stejnou barvu? Ne. Tak kde? Žádný můj ptero, galaktický sedni. Kde? Já ho nevidím. Tady, u toho tvýho výdáka, hnusný naška radio. Výhon. Co? No ptera ne, jo, tady. Radio. Čup. No, ten taky bude na dvě. Na dvě kýťule. Jo, tak já jsem 135 měl na dvě, že jo. Taky bude na dvě kýťule. No kámo, ale jako pěkní moc nejsou, no. To je pravda. Neboj, se se změní. Jinak možná bychom mohli i ty Pegomas tak si vytáhnout ven, co? Ne, já ty tam nechám. Tak dáme ty listry dovnitř? A dáme ty na co potřebují ty levly, že bychom je dali sem, jakože... Nebo ne, uděláme to jinak. Dáme ty listry i s těma zvířatama, co potřebují ty levly, dáme k té zdi toho domečku. A ať jsou blízko, víš co, všichni u sebe. Jasně. Protože já je nechci dávat na ty celingy, já mám takový pocit, že tam ty vajíčka se propadají, víš? Že oni jsou dost malí, tady ty listrosauří. Jinak proč, jakoby na co budeme potřebovat listrosauří vejce? Je to úplně jednoduchý, listrovejce budou potřeba na diplodokuse a na diplodokuse potřebujeme na to, že potřebujeme vajíčka na ty alosaury, takže... Kámo, pojď se podívat, bude to, bude otočka? Počkej, si zvednu gamu. Hop, ať vidíme. Bude otočka nebo ne? Ne. No, bíďák. Vydrž? Tady. Ještě nejde. Nebo jde? Jo, ty děláš ty barvy, jo? Ha? Kámo, albínskej? Je, jenom abyste viděli, vlastně dá se samozřejmě taky pomocí adminských příkazů jakoby měnit barva Valdinu. A tak. takhle to jakoby se, takhle to vypadá vlastně potom v reálu, jo, že jo, takhle. Že to není taková barva, když ho namalujete, ale to vlastně dá mu to jako tu jeho přirozenou barvu. Jo. Tak můžu zase saltičko, tak dá Albi. Hop, a já dám, no, kámo, dám saltičko. A taky druhý, pojď, a třetí ještě nemůže. Ale ta bílá káma na tom sněhu mě úplně vadí prostě. Tak vydrž, měníme. Hele, počkej, já půjdu udělat sedlo asi na to. Půjdu udělat sedlo na toho parasaura. Jaký bys, jakou máš na barvičku, povídej. Hele, nebarvě. Nebarvě, nech je tak. Říkáš, že bílá tě vadí. No to jo, ale na tom sněhu jenom, jako bílá je dobrá, nechu tak, jak to je. Hele, 300 kůže, 56 dřeva, kvůli parasauřímu sedlu, no asi jo. Já ještě jednoho listra dám pro Jošku. Tak, tak, takhle. Co mi na to chybí, ještě dřevo, to bychom tady taky někde měli být. Sice ho zatím ještě nemáme moc, ale od té doby, co máme toho Terezina, tak... si myslím, že to už je na klideček. To už je jako věc, co nemusíme řešit úplně. Tak, já udělám ještě to sedlo na toho parasaura. A posuneme to k tý zdi, kámo, jo? Ať to máme tam jakoby u toho i s těma listrama. Ty dila tam bychom mohli nějak naskládat a... Dobře. Tak, ale vrátím zpátky ten. A ty Pegomas tak si hodíme tady semka, jo? Ne, ty necháme doma. No to jo, ale jakože počkej. Já ho dám semka, ale myslím jakože takhle, podívej. Takhle a tak to víš. Jo, jakože aby byly tam poblíž ty stěny, že jo. Vemu tam i tu opicu. Ať prostě jaky dostávají ty levly, že jo. Když to teďka bude mačkat, tak... Jo, vlastně ty si já ho nosím sebou. Hnědou hnědáckýho hnědáka. Kamarato, jestli mě máčkne s barvama, tak je zabiju. To je můj hnědulý. Ty jsi žavý, ne, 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 dobrý. Tak parasaura já ti bych chtěl. Ne, parasaura mám taky pěkný, jo, prostě, nech to. Tak, hele, dám to sem. Ten parasaurus tam asi úplně být nemusí, takže ho dám takhle jenom bokem. Důležité je ten Terino a ten Karno. Vody s tím Karnem, prosím tě. To je zajímavý, že ten Dino, že je ten Karno jak džupe, jak je velký a poslouchej ten Terino, když jde. Jo, no, a tak zase taky to je. No to jo, ale Karno je větší, že jo. Karno je větší, tady je větší. No jasně, jako takhle, že takhle jsem chtěl říct, že je menší, jo, že by měl dupat míň, asi bych tak typu.
Šup. Tak, kde je ho vedle? A ten tady z jiné suprovy. Tak, ale počkej, asi dám. To uděláme vyčuraně tady. To uděláme vyčuraně tady. Tak to hrám tady takhle na střechu. Tady je jenom malý vývoj. Ten je kámo, ta animace. No a mě by docela, počkej, pojď se podívat na animace Vistra. Počkej. Jo, on udělal to salto. No tak to teda hoši, to jste si s tím mohli dát trošku víc. No tak koukej na tohle, tenhle dělá. Můžu? No. To je divný, kámo. Ten je dobrý, kámo. Tak, počkat. Jak teda to mám udělat tak, aby to? Aby co? Počkej, tu. Vymáčkni sa. Ne, chci to, víš. Nevím. No, aby měli tu, že jo, jenom low, jakoby tu. Jo, ten Albin. Ten Albin je pěkný. To, počkej, pozor, třetího ještě potřebuju. Tak, takhle. Proč mají medium všichni? Co jsem to tam pomačkal na to low? Okay. Targeting range, dobře no. Ticho, vole, nebudeme se o tom bavit vůbec prostě. Nevím, hoši, vy mě všichni píšete, na to jsou, existují nějaký prostě sklávesový zkratky, jenomže já jsem prostě na tomhle mám odehraných 14 hodin prostě a nikdy jsem to nedělal jinak než Ečkem prostě. A tady tyhle ty věci, já prostě nikdy to jinak dělat nebudu, to už je máček. A pojď se projet na závěr. Na čem? Tady na tvým oblíbeným dinovi, co dneska měl rád. No, Galilimus, no, tak to úplně nemusím, no. No pojď. Kámo, jak jdou? Jdeme pravit ostro. Albin mě vede. Super, vidíš, dostávají teďka všichni, no, ty levely. A tady budeme sbírat vajíca. Počkej, ještě uděláme jednu věc, počkej, ještě vem tady toho jednoho. Oni jsou na všichni ještě, že? Takhle? Ne, jenom tady ten, jenom tady ten. Ne, jenom jeden byl. Tak toho potřebuji teďka, aby se ještě otočil a dovedl ho tam, jakože... Ne, nic? Tak jednoho dej k dealům, ne? Ne, ať musí být u sebe, ať snáše vejce, že jo? A jo, vlastně. Tak pojď, kámo, pojď sem. Jak tam mastí. Tak? Ten Albin se mi ale líbí, jo. Je fajn, je. Petit. Tak, jde, moši. Sypte tam levely. No jeden, nasedej. Hop. Nechci jít dopředu. Ne. Jo, tak to je jiná. To je jiná, kámo, to je jiný věžec. Pane se pěla, co tady máme na ostrově. No, kámo, možná už to bys to mohl otočit, máme nějakých 32 minut, tak si to klidně můžeme nechat na pozic. Terezino, že? Dobře. Aha, udělám velkou otočku. Jo, proběhni to druhou stranu, já se tady podíváme se. Počkej, vajco. Čeho vajco? Takový škůci, nevím. No, co je tadyhle? Tero, ber, zesedej a ber, tamhle je Terezino. Jdem. Víš, že jde po nás ptero. Vidíš? Ne, nejde. Už jsem celé. Jak se... Au. Co to je? Trodon. Tady jsou... Kde? Nebo co tam, počkej. Nevracej se tam. Trodon? Tak ty chceš vědět, co to bylo? Trodon, je tě? Koukej, už to, au. Já tady usnu, kámo, určitě. Praskej dom, ať usnu někde daleko od něj. Praskám. Jedi Galimimuso. Co to je? Filomín já mě blokuje. Dobrý, ne, já mám vysoký ten, já jsem si dával něco do toho Fortitude, takže asi už nezaspím. Tak. Fuj, vyskočím tady z toho hroznýho zvířete. No, dobrý, pojď, Petit, jedem. Ten Albin je fajn. Albin je pěkný, no. Dobrý, tak jo, dívejte, ještě jednou to zopakuju, prostě sice nechci ti být úplně trapný, jo, ale 300 lajků a 100 komentů, komenty, hashtag ARK týden prostě a uděláme si 7 dní ARK, takže když tohle to dáte, budu velice rád a ještě jednou vám moc děkuji za podporu, kterou jste dali k těm videům, takže v momentě, kdy by ta podpora byla minimálně stejná, tak za to vám fakt moc díky. Takže jo, mějte se hezky a uvidíme se příště. Zatím ahoj. Čau.